Turnaj Octagon 25 už sobotu v 18:00 na octagon.tv. Pojďme si představit zápasy, o kterých možná tolik nevíte, ale rozhodně byste je neměli minout. Pekr versus Bahník, dohromady 9 vítězství a všechny ukončené před limitem. Hned první zápas karty. Máme na kartě také veterány Octagonu, ti, kteří zahajovali zápasy této organizace. Fodor versus Fiala nabízí jedno z nich, důležitý zápas lehké váhy, 10 versus 11 váhy a oba muži velmi nepříjemní a dokonalí ve svých ukončeních. Slovensko-česká bitva, kterou máme vždycky velmi rádi. Další zápas, na který vás chci upozornit, je bez pochyby znovu lehká váha. Ronnie Paradise, který nastupuje jakožto trojka váhy po své prohře v titulové bitvě a proti němu nováček této váhy z Německa Arda Adaš, který má 9 vítězství a je to velká hvězda největší německé organizace GMC. No a chybě v tomto výčtu nesmí samozřejmě ani veteráni největších organizací Bojan Veličkovič, který přijíždí na českou půdu, aby znovu pozvedl srbský parapor a stal se novým šampionem veltru nejnabitější váhy. Souboj s francouzskou dvojkou Emmanuelem Davou, který má rozpětí paží snad větší než já a v každém případě větší než Bojan Veličkovič. No a poslední zápas, na který vás určitě musím upozornit, je Ryšavý versus Bartl. Bartl, muž, který v podstatě nastoupil do prvního zápasu Octagon výzvy a tím pádem celé organizace, už je veteránem, stejně tak jako Ryšavý, dohromady dají bezmála 18 zápasů jenom naší organizaci. Bartl je daleko zkušenější a v posledních zápasech letí nahoru, ale Ryšavý se vrátil na vítěznou vlnu rychlým ukončením Kuzníka a tenhle ten zápas nabízí také spoustu zlé krve mezi dvěma muži, mezi dvěma Jimmy, mezi dvěma národy, zkrátka mezi dvěma bojovníky, kteří to budou chtít oba ukončit. Češte se 18:00 octagon.tv, sobota a Octagon 25. Yo!